Dobrý den, dnes vás zavedu na Zřícejinu hradu Krakovec. Krakovec je zřícenina gotického hradu přestavěného na renesanční zámek. Zřícenina stojí na široké skalní ostrožně nad soutokem Šípského a Krakovského protoka ve stejnomenné obci v okrese Rakovník. Stavebníkem hradu, založeného 1381, byl křivoklácký purkrabí Jíra z Rostok, vedoucí královské dvorní hutě a jeden z oblíbenců krále Václava IV. Hrad jím zbudovaný byla velkolepá, výtvarně vyspělá luxusní stavba, směle konkurující obytným komfortem hradům královským. Hrad stál v dobře přístupné poloze, chránila ho jen slabá parkánová hradba. Paláce měly velká okna přímo při zemí a obranná věž byla snížena na úroveň bašty. Hrad je jedním z mála příkladů přechodového typu mezi hradem a zámkem. Má spíše charakter gotického zámku než hradu a naplňoval především požadavky reprezentace a pohodlného bydlení a vrcholnou ukázku architektury královské dvorské stavební huti Václava IV. Suterénu paláců byl navíc přístupný přímo z prvního nádvoří, aniž by případný útočník musel projít druhou bránou. V letech 1548 až 1565 vznikly nové renesanční štíty, ale 30letá válka opět objekt zpustošila. Stavební úpravy pokračovaly až do roku 1720, kdy byl hrad opět připraven k obývání. V roce 1783 jej však zasáhl blesk a hrad vyhořel, zůstaly jen obvodové zdi a některé klenby. Tehdejší majitel Václav Karel Hildbrand již obnovu nerealizoval a tak se z hradu stala zřícenina. Dřevěný most byl po staletí důležitou součástí hradu, který dal postavit koncem roku 1384 purkrabí hradu Křivoklát pan Jíra z Rostok. Současný dřevěný most byl realizován v letech 2000 až 2005. Hradu Krakovci bylo souzeno, aby se stal posledním útočištěm mistra Jana Husa, když byl prohlášen za kacíře a vypuzen z Prahy. A tak roku 1414 zde hostil Jindřich Left z Lažan Jana Husa před cestou mistra na Kostnický koncil.